No ale bavíme sa o Nagáne. Hej, ako nemôžem nevyužiť túto situáciu, mám tu teba. Povedz nám nejakú story, ktorú si ešte na Slovensku bez pochyby nerozprával, lebo inak by sme museli ísť ďalej s témou. Ale ja im musím říct, že to je trošku s nadsázkou, přece jenom už je to 24 let a nemusí to být úplně do detailu pravda, ale jednu opravdu mám, protože my v tom Nagánu jsme po každém zápase taková určitá parta kluků, jsme chodili ne do českého domu, ale do slovenského domu, paradoxně. Vy jste tam měli takovou úžasnou cymbálku a dobrý pivo. Takže jsme si vždycky tam šli sednout, poslechnout cymbálku, dát si ty dvě piva na žízeň a šli jsme domů. Respektive do té olympijské vesnice. A samozřejmě, jak to v hokeji bývá, tak se snažíme držet tu tradici, tak jsme vyhrávali a my jsme pořád chodili dál. Museli jsme to pořád pokračovat. Tak jsme chodili pořád na tu cymbálku a teď jsme se dostali vlastně do toho čtvrtfinále a všichni očekávali, že s Amerikou vypadneme, i Američani. A najednou se to nestalo, my jsme Američany porazili, tak jsme samozřejmě s velkou radostí utíkali do slovenského domu se podělit o tu naši radost. A přišli jsme tam a ten stůl, ke kterému jsme si vždycky sedali, chodil tam i teda náš trenér pan Hlinka, tak najednou byl prázdný, ale říkali, chaleni, dnes budete sedět zděs, tady, stojí. A já říkám, takže a proč? Takže chceli ten signál, tu tradici prerušit, ano? Proč jako bychom to měli? Ne, víte, to je prostě takhle, jsme to dostali nakázaný, tak tady si sedněte v pohodě, cymbálka hrála dál, pivo jsme si dali, šli jsme domů. No ale my jsme šli hrát semifinále a zase jsme vyhráli, zase to nikdo nečekal. Zase Kanada, zase favorit, vyhráli jsme na nájezdy, já samozřejmě v euforii, protože jsem si dal ten svůj vytoužený gól, ten nejslavnější gól, který jsem v historii dal. No tak znova utíkáme do toho slovenského domu, no ale bohužel už jsme neseděli ani v té místnosti, že jo, už jsme byli na chodbě, měli jsme zvláštní stoleček na chodbě. Proč ma to neprekvapuje, že? A tak jsme si tak říkali, jako proč na chodbě? No, chalani, to vám nemůžem povedať, ale dobré, pivo prineseme, všetko bude dobré, napíte se, cymbálka hraje, všetko. Tak jsme byli spokojení, dostali jsme to vytoužené pivo a cymbálku jsme si poslechli, no a šli jsme do finále. V finále jsme vyhráli, byla euforie zpátky do slovenského domu, samozřejmě se zpožděním, protože ty oslavy a vůbec, než jsme se tam vůbec dostali, tak už jsme čukali na dveře. Tak si sami domů trávě Otevřel číšník a říkal, chalani, nezlepte se, dnes nie. Ale musím se přiznat, že byli hodní, dali nám stoleček ven, židle ven, nalili nám, ale dovnitř už ne. Takže děkujeme. Musím teda priznať, že nie som tak úplne šokovaný. My si tu často z vás robievame srandu, že teda ako keď sa nám nedarí, tak dúfam, že aspoň sa aj vám nebude. Takže teraz to bolo opačne.